neziskovky. Hezký večer, je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky na rádiu Applaus. Dneska se mnou ve studiu sedí pan Miroslav Hryc společně s Klárou Vožechovou a budeme si představovat spolek Prevalis. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďme pěkně od začátku. Představte nám váš spolek, vaši organizaci. Tak Prevalis je organizace, která vznikla v roce 2010. Věnuje se vlastně problematice školské prevence rizikového chování, vzdělávání, podpoře zdravého životního stylu a tím pádem realizuje vzdělávací programy pro pedagogy akreditované a zároveň přináší programy do škol, nabídku programů prevence do škol. Programů všeobecné prevence, ale i selektivní nebo indikované. Přesně, jste to zmínil, všeobecná, potom máte selektivní a indikovanou. Pojďme si teď postupně všechny tři představit. Takže všeobecná prevence se věnuje tomu, že je předcházeno nějakému rizikovému chování. To znamená, že jsou to programy, které se zaměřují na třeba prevenci kouření, na zdravý životní styl, na to na udržování vlastně dobrých vztahů, trávení volného času a tak. Potom je to selektivní prevence, která se zaměřuje na kolektivy, které jsou ve vyšší míře ohrožené nějakým rizikovým chováním, ať už třídy, a nebo na děti, které mají problém, respektive jsou ohrožené nějakým problémem více. A potom je to indikovaná prevence, která se zaměřuje na děti nebo dospívající, které už se potýkají s nějakými problémy, nějaké začátky závislosti ve smyslu experimentování nebo narušené vztahy s vrstevníky a tak. Pojďme pěkně od začátku, jak vlastně to probíhá, ty programy, v rámci té všeobecné, selektivní i indikované. Takže všeobecná prevence je spočívá v tom, že přijdeme do školy a pracujeme se třídou, s celou třídou, hrajeme různé hry a pak si o nich povídáme. A tyhle hry jsou zaměřené na poznání různých nebezpečí, která na děti můžou číhat, na různá rizika, na to, aby se dokázali rozhodnout se všemi informacemi, které mají k dispozici, na to, jak odolat tlaku party a jak vlastně udržovat dobré vztahy. Potom je to selektivní prevence, kde buď chodíme do tříd a probíhá to vlastně obdobně, hrajeme hry a povídáme si o nich, a potom indikovaná prevence, která už funguje tak, že pracujeme s jednotlivcem a s jeho rodinou. Nechci říct, že je to terapie, protože to není terapie, ale probíhá tak jako poradenský rozhovor v podstatě. Jak často docházíte do těch tříd? Do tříd docházíme přibližně v rámci všeobecné prevence přibližně jednou až dvakrát ročně. A v rámci selektivní prevence je to častěji. Tam vlastně máme třeba jednu třídu a do té jdeme opakovaně za sebou čtyřikrát i víckrát. Hrozně záleží na tom, co tam zrovna řešíme. V rámci té selektivní to už vlastně je nějaké riziko potenciální toho, že vznikne nějaký konflikt v té třídě. Vy tam přijdete, říkala jste, několikrát do roka. Jak dlouho jste v té třídě? Ten program, ten jeden blok programu trvá 2 hodiny. A stihnete poznat ten kolektiv? Zvládnete jakoby analyzovat, co je za problém v té třídě za tak krátkou dobu? My nejdříve mluvíme s učiteli a s vedením školy, jak oni vnímají tu třídu, potom jdeme na 2 hodiny do třídy, je to takové seznamování se s tou třídou, mapování i co vlastně ty děti v té třídě vnímají jako problém nebo co by vlastně chtěli řešit, co myslí, že potřebují. A na základě tohodle potom stavíme ty další setkání, které jsou třeba po týdnu nebo po 14 dnech,
A samozřejmě někdy se to proměňuje, někdy si myslíme, že se tam děje něco, ale časem se odhalí, že ten problém je úplně jinde. Jaké mají nejčastější problémy současní školáci na základních školách? Co řešíte nejčastěji? Mám pocit, že nejčastěji řešíme vztahy. Ať už vztahy ve třídě, nebo vztahy obecně s vrstevníky i jinde. Zeptám se, vy chodíte do těch základních škol na základě nějakého požadavku pedagoga, předpokládám. Takže ten pedagog za vámi přijde, osloví vás a řekne vám, já mám pocit, že v mé třídě dochází k šikaně. Nebo mám pocit, že je tam student, který je závislý na drogách. Takže vy už tam vlastně jdete s nějakou jako vizí toho, že je teda nějaký problém. V rámci té selektivní, ano. Té selektivní. A nebo můžeme, nebo lektoři, naši lektoři mohou v rámci programu všeobecné prevence detekovat nějaký problém, který a navrhnout škole program selektivní prevence. A tím, že vlastně děláme vzdělávání, pořádáme konference, tak jsme v kontaktu s pedagogy. To znamená, že představujeme svou činnost, přednášíme některá témata na těch konferencích a i tam vlastně mohou nás oslovit pedagogové z Prahy k té realizaci těch našich programů. Řekněte mi, je o to zájem z řad pedagogů? Myslíte si, že je dostatečný zájem? Protože všude se píše, že šikana na školách roste a že problémových dětí přibývá. Je snaha z těch pedagogů to řešit? To hrozně záleží, přijde mi. Přijde mi, že často se děje, že upozorníme na nějaký problém, který ještě který je vlastně jako na začátku, nejde o šikanu, ale vidíme, že se tam něco děje a když jako nehoří, tak mám pocit, že někdy pedagogové to zanedbají a říkají si nehoří, tak to se nějak jako samo spraví, ale ono se to nikdy prostě nespraví. A je to také asi hodně o postoji toho vedení školy, nakolik je ochotno přiznat si, že mám školu, vedu školu, kde je šikana v nějaké třídě. Ale upřímně, v každé škole je nějaké riziko toho, že šikana a šikanování dětí probíhá. Jenom je otázka, jestli ho chceme vidět nebo ne. Zeptám se na praktický příklad, jak vlastně odbouráváte tu šikanu v té třídě? Jakým způsobem? My třeba úplně přímo se šikanou nepracujeme. Pracujeme s kolektivy, kde třeba je někdo vyčleněvaný, nebo kde se ty děti k sobě jako chovají ošklivě a až to vlastně přerůstá do nějakých jako velkých konfliktů. A snažíme se s nima mluvit a dát jim prostor k nějakému uvědomění, jak já sám za sebe se chovám, že zodpovídám za svoje chování, že si za to ponesu následky a co vlastně moje chování vyvolává v tom druhém člověku. Že přijde mi, že to někdy dětem nedochází. Tam je častý problém, že pořád ty děti mluví o tom, že je to jakoby legrace, ale a zároveň, že ty děti, kterým se to děje, se neumí vymezit. Takže tam jedna z těch metod, jak pracujeme, je hodně práce s příběhem, který odosobní vlastně tu činnost naši a děti vlastně rozhodují a pracují s tím příběhem, rozhodují o tom, kdo se jak měl zachovat, kdo se zachoval správně nebo kdo se zachoval hůř a co by mělo být jinak v tom příběhu, aby dopadlo třeba dobře. A zároveň přichází na to, že co je pro mě správně, pro druhého správně být nemusí. Co je pro mě legrace, pro druhého legrace být nemusí. Takže učíte v podstatě takovou vzájemnou empatii. A zároveň k zodpovědnosti jak tomu, že jestliže se nějak chovám a rozhodnu se nějak chovat, ať už si uvědomuju, že je to špatně nebo ne, takže to má nějaké důsledky. Nebo může mít nějaké důsledky, že můžu ublížit, nebo že může to dítě ublížit a že když ublížím, tak to pro mě taky může mít potom nějaké důsledky. Máte zpětnou vazbu? Potom, když vlastně odbouráváte nějaký problém v rámci té selektivní, máte potom vy nějakou zpětnou vazbu od pedagoga, že vlastně došlo k nějaké nápravě v tom kolektivu? O zpětnou vazbu si říkáme, občas ji dostaneme.
A já mám v tuhle chvíli v hlavě jako jednu zpětnou vazbu a tam vlastně jsme se snažili pracovat se třídou, ale ukázalo se, že je potřeba pracovat i vlastně s učiteli. A tomuhle požadavku úplně jako by nebylo vyhověno nebo nakloněno vedení, tam už to přerůstá vlastně do dalších věcí, že nejde to, máme tady špatnou třídu, spravte nám ji, když my jsme s tou třídou 2 hodiny týdně a zbytek týdne je tam vlastně někdo jiný. A zároveň do toho zasahuje i vlastně spolupráce s rodiči, kterou musí řešit škola, do toho my vlastně nezasahujeme vůbec. Takže tady se to úplně nepovedlo ve smyslu, nesplnili jsme očekávání školy. Ale za mě byly tam věci, které bylo tam třeba vyčleňování jednoho žáka, který nám byl prezentovaný jako problém, ale vlastně reálně se to ukázalo, že on se docela začlenil. A pak nám postupně vyvstávaly ty další problémy, které jsme vlastně nebyli schopni ošetřit z hlediska času a spolupráce s tou školou. Takže narážíte dost často na neochotu nebo na nějakou bariéru z řad pedagogů? A na druhou stranu je asi potřeba říci, že naopak narážíme nebo setkáváme se se spoluprací pedagogů, abychom učitelé nechtějí, ale hodně často se setkáváme s tím, že je jakoby očekáván zázrak po tom programu, když ta třída nefunguje, nemůže přijít zázrak po 4, 6, 8 hodinách programu. Zázraky na počkání. Jasný. Dobře, děkuju. Pojďme teďka postupně, respektive tak, a teď si pustíme písničku, protože první část pořadu je za námi a v další části se budeme bavit o programech, jako je Kamarádov, nebo Mluv se mnou, nebo Ventil pedagoga. Tak poslouchejte s námi pořad Neziskovky na rádiu. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky. Dneska se mnou ve studiu sedí pan ředitel Miroslav Hryc společně s Klárou Vožechovou a povídáme si o spolku Prevalis. Ještě jednou hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pojďme k jednotlivým projektům. V rámci selektivní prevence máte program Kamarádov. O co se jedná? Je to program, který je určený pro děti, které se potýkají s různými obtížemi. Vlastně často je to v kolektivu nebo ve škole. Často jsou odesílány právě ze školy nebo z pedagogicko-psychologické poradny. Mají potíž třeba najít si kamarády, neví, jak navázat vztahy s druhými lidmi. Těžko si jim zvládají emoce. Případně mají doma nějakou tíživou situaci, potřebují podpořit. Někdy chodí děti, které bychom vlastně mohli jakoby označit za provokatéry v té škole, takže vlastně v té škole jako rozjíždí takový zlobení a vlastně ve škole není prostor to řešit, takže se dostanou k nám. A my vlastně se sejdeme s rodiči a s tím dítětem, bavíme se o tom, s čím se potýká a s těma dětma máme zhruba 10 dětí a scházíme se každý týden, potom 10krát vlastně jen s dětma bez rodičů a hrajeme různé hry, které staví na zážitku, na tom, že se ty děti mají možnost poznat a na tom, že se vlastně učí spolu nějak vycházet a komunikovat. A ještě bych možná doplnil, že vlastně na té úvodní schůzce a následně potom závěrečné se komunikuje, co by mělo být náplní, co je vlastně ten úkol, se kterým přichází to dítě do té skupiny. A na té závěrečné se pak vyhodnotí, jak se to podařilo, nebo co by ještě bylo potřeba. A to je z iniciativy rodičů, jestli to dobře chápu. Je potřeba, aby to dítě přihlásili rodiče. A oni přihlásí svoje dítě do téhle skupiny a v rámci téhle skupiny se tam sejde víc dětí z různých rodin
A vy v rámci té skupiny řešíte ty konkrétní problémy? Přesně tak. Jak vybíráte, protože každý ten rodič přijde s nějakým jiným problémem, že má jejich dítě. Jak vlastně tohle řešíte v rámci té skupiny? Naše zkušenost je taková, že i když ty problémy jsou vlastně v něčem různé, tak se potom dají shrnout do takových jako základních jako témat a tím se vlastně věnujeme celou dobu. Je to často komunikace, je to vlastní zodpovědnost, je to... Zvládání svých emocí. A respekt. Často respekt k autoritě nebo i vlastně k vrstevníkům. Jak přijímají rodiče svých dětí negativní kritiku na jejich ratolesti? Je to těžký? Já bych řekl, že my je nekritizujeme. My popisujeme, co se odehrálo a mluvíme o těch situacích, které se staly. Čili snažíme se rodičům říct, že to není kritika a už vůbec, že to není kritika jejich rodičovské role. Protože samozřejmě je to citlivá záležitost a každého rodiče napadne, jestli něco neudělal ve výchově špatně. Že to prostě se tak děje dětem některé ty věci. Většinou pro ně nebo pro rodiče mám pocit, že je nejtěžší přijít, vůbec jako přihlásit, připustit si to, že moje dítě má, mojemu dítě něco nejde, nebo potýká se s něčím a potřebuje vlastně možná pomoct. Takže a někdy mají pocit, že to právě vypovídá o nich a berou to jako selhání. Takže to je těžký. Ale když už pak přijdou, tak to jde. A některé ty děti se účastní vlastně opakovaně běhu. To znamená, jedna zakázka se týká třeba komunikačních dovedností nebo hledání kamarádů a pak se vyvrbí něco, co vlastně bylo tím, tou neschopností třeba najít si kamarády přehlušeno, ale teď, když už ty kamarády má, tak vlastně někdy je pak ta zakázka, jak si je udržet, nejenom je získat. Takže pak ty děti s námi putují tím programem třeba rok, rok a půl, dva. Vy v rámci indikované prevence máte i program Mluv se mnou. Jedná se o programy, které jsou vlastně... ta skupina je skupinová aktivita, ale některé děti vlastně nebo dospívající potřebují spíš být sami s dospělým a řešit si nějaké svoje věci mimo skupinu. A k tomu právě tahle aktivita slouží. A spočívá to v tom, že se sejde na začátku zase lektor s rodiči a s dítětem, zase se baví o tom, o čem by to mělo být, k čemu by to mělo být užitečné, potom následují setkání jen lektora s dítětem a na konci se zase sejdou s rodiči a vyhodnotí, k čemu to bylo, nebo co bylo možná potřeba jinak, nebo tak. Super, děkuju. Ale vy se nevěnujete jenom dětem a jejich rodičům, ale také pedagogům. Váš program Ventil pedagoga, v čem spočívá? Ventil pedagoga je prostor pro učitele, kteří třeba působí na pozici školního metodika prevence nebo výchovného poradce a řeší s dětmi často problémy, nebo se na ně děti a rodiče obracejí, někdy asi i učitele. Tak je to vlastně nástroj, jak se setkat s dalšími lidmi, sdílet své zkušenosti, sdílet své potíže a možnost třeba i nechat si poradit anebo říct náhled někoho jiného nezúčastněného, protože často ti učitelé tímhle jsou přetíženi, zejména školní metodice prevence, kteří vlastně jsou učitelé na plný úvazek a mají k tu roli metodika navíc. A myslím, že to může fungovat, ten celý projekt, jako prevence syndromu vyhoření. Ale zároveň se těm pedagogům věnujeme třeba právě i na těch konferencích nebo cílených seminářích, tematicky zaměřených, celodenních. A tohle je jedna z platformy, kdy se vlastně profilují ta témata, na která bychom se v dalším období měli zaměřit v tom vzdělávání pedagogů. Vlastně priority toho, co ti učitelé potřebují. Super, děkuju. Další část je u konce, dneska to utíká. Pustíme si písničku a v další části se pobavíme ještě třeba o projektu Dny osobnostního rozvoje a také o penězích. Jako vždycky, poslouchejte pořad Neziskovky na rádiu Applaus.
neziskovky. Posloucháte pondělní pravidelný pořad neziskovky na rádiu Applaus. Dneska si představujeme spolek Prevalis. Se mnou ve studiu sedí pan ředitel Miroslav Hryc společně se svojí kolegyní s Klárou Božichovou. Ještě jednou a naposledy hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, pojďme teďka s Prevalisem trošku do budoucnosti. Chystáte hned dvě akce a tou první je festival pro rodiče, který se uskuteční 30. září, teďka na podzim. O co se bude jednat? Tak ten festival vznikl vlastně z potřeby nabídnout i nějakou možnost v uvozovkách vzdělávání rodičům, vlastně, jak jsme mluvili o té selektivní a indikované prevenci, že často máme pocit, že i ti rodiče by vlastně ocenili nějakou možnost jako zamyšlení, možnost inspirovat se nějakým přístupem a zároveň by ten festival měl přinést i informace. A na toho 30. září, kdy vlastně by ten festival měl proběhnout poprvé, máme přislíbenou účast pana doktora Martina Jana Stránského, neurologa, který by vlastně měl mluvit o tom, co dnešní neurověda může přinést za informace rodičům. On bude přednášet i pro pedagogy, ale vlastně pro rodiče ta informace může být zajímavá, že někdy v mozku máme nějaké vychozené cestičky v uvozovkách a nedá se s tím nic dělat. Budeme řešit také o principech nějaké zdravé komunikace, třeba v rodině, ale i o rodičovství jako takovém. A my si slibujeme, že vlastně takovým bonusem pro ty rodiče bude to, že se potkají s jinými rodiči a mohou sdílet třeba právě to, jaké potíže se svými ratolestmi řeší a že v tom vlastně nejsou sami. Jak bude organizačně festival probíhat? Festival bude jednodenní, bude probíhat v centru Prahy na Václavském náměstí a v prostorách nadace ABF a bude začínat v 10 hodin, končit kolem 18. hodiny. Budou to přednášky, workshopy, v některých časech bude na výběr, v některých časech bude přednáška společná s pedagogy, protože je to vlastně zároveň den, kdy se koná konference Dny prevence pro pedagogy. A některé bloky budou oddělené právě pro ten festival pro rodiče. Některé mohou být propojené. A vlastně, když se rodič rozhodne jít v rámci programu na něco, co je primárně učeno pedagogům, nikdo mu nebude bránit. Kolik stojí vstupenky na váš festival? Vstupenka na festival je v tuhle chvíli 1000 korun, protože je to akce, která na sebe musí vydělat. Je stanovená částka 1000 korun, nicméně není ještě možné si objednat účast nebo koupit vstupenku. Dobře, děkuju. Pojďme k vaší další akci a tím je projekt Dny osobnostního rozvoje. Ten se bude konat kdy a kde? Ten se bude konat určitě na Moravě a je to projekt, který má vlastně nabídnout účastníkům. Je to projekt, který je pro veřejnost, který je to vlastně první naše akce, která je mimo ty školy, nebo může být mimo ty školy, je určená veřejnosti a měl by to být projekt, který nabídne zastavení se nad nějakým tématem na 2-3 dny a vlastně zamyslet se nad tím. Ten první blok bude mít podtitul kam směřuje vlastně můj život a potkat se zase s jinými lidmi. Tady si slibujeme to, že se vlastně potkají různí lidé různých profesí, různých osudů a mohou vlastně se zamyslet nad tím, jestli ten jejich život plyne tak, jak si opravdu přejí, nebo jestli jim někdo nedá zpětnou vazbu a pohled na to, že to vidí možná jinak než oni sami. A každopádně, kdy si má člověk úplně možnost se zastavit na 2-3 dny, tohle bude příležitost. Super, děkuji za pozvánky. Pojďme k poslední naší části, tou nejdůležitější částí vždycky, to jsou peníze. Jak váš spolek je financovaný a zvládáte to ufinancovat? Tak samozřejmě je to složitější, spousta aktivit jsou placené aktivity, které si pedagogové za vzdělávání musí uhradit, respektive školy, které vysílají.
prostě naši klienti si velkou část těch aktivit musí uhradit. Byť máme to štěstí, že teď na rok 2019 nám magistrát hlavního města Prahy i ministerstvo školství přidělilo dotaci, ale je potřeba říct, že organizace má také provozní náklady a že ty provozní náklady vlastně nelze financovat z příjmů žádných klientů, protože a ty dotace jdou především na to pokrytí těch provozních nákladů. Ale podařilo se v tuhle chvíli pro ten rok 2019 právě snížit cenu programu selektivní prevence díky dotaci ministerstva i magistrátu. Takže čím víc peněz se vám podaří získat, tím levnější jsou potom ty programy. Nedá se to úplně ze všeobecnit, ale v zásadě ano, v zásadě je nějaká daná částka třeba za vyučovací hodinu a v případě těch dotací i do těch žádostí jsme povinni napsat, kolik bude stát ta hodina po slevě, nebo jak bude si vypadat snížená částka, když tu dotaci obdržíme. Super, je 8:30, to znamená, že je čas na moji poslední otázku a ta je, jestli jsem neřekla nebo se nezeptala na něco, co byste chtěli v rádiu říct, aby to tady zaznělo, tak teď máte jedinečnou příležitost. Mně napadá, že půl hodina na to, abychom představili naši organizaci, je strašně krátká a zároveň, že některé informace mohou být vytržené z kontextu a aby posluchač možná, když se ho pokud ho zaujala některá z informací, aby třeba přemýšlel nad tím, že věci nejsou černobílé, jak mohly teď vyznít a že máme stránky prevelis.org. Tak jo, super. Já vám moc krát děkuju, že jste přišli do našeho pořadu neziskovky. Doufám, že tady nejste naposledy a že zase někdy přijdete. Přeji vám krásný večer a šťastnou cestu domů. My moc děkujeme za pozvání. Děkujeme. No a pro vás, milí posluchači, mám ještě jednu informaci a tou je, co budeme dělat příští týden, nebo jakou neziskovou organizaci si představíme. Představíme si 147 PS Galaxie a budeme se věnovat tomu, jak nejlépe mohou pražské děti trávit svůj volný čas. Dozvíte se to už v pondělí ve 20 hodin opět na Rádiu Applaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.